Zde můžete pozorovat skupinku studentů anglického jazyka a literatury v jejich přirozeném prostředí. Jsou šťastní, hrají totiž divadlo. Díky němu si mohou procvičit znalosti angličtiny i veřejné vystupování a zároveň si užijí spoustu zábavy. Jak řekl Shakespeare, svět je jedno velké divadlo, Theatrum Mundi, a všichni lidé jsou jen herci. Každý si musíme najít svou roli a naučit se jí hrát. Zkuste to taky. Pojďte studovat na Filozofickou fakultu Masarykovy univerzity.